opravdu doporučuji tuto knižku, protože my v mé farnosti jsme udělali takovou malinkou duchovní obnovu pro všechny chlape naší farnosti. Připojilo se přes 20 mužů do té duchovní obnovy. Přes 40 dnů jsme to všechno, jakobym řekl, stravili. Protože tady je ta strava, tady je jídlo. To není jenom suchý text takový obyčejný. Opravdu doporučuji, protože ne, že máme nějaký problém. My ne. Ale ostatní možná ano. Vezměte se a dobře, jak bude. V každé knihovně doma ta knižka byla.